Aloha, tady je Klorka LP, vítám vás u dalšího dílu. Chci vám říct, protože vím, že je malá viditelnost ve videjku, když třeba je noc, tak jsem si to tady takhle osvětlila, různě. Všude jsem to prostě naskládala, ty torčky. A ještě tady, takhle jsem si to tady prostě rozestavila, aspoň se mě tady ani nebude nic spawnovat, takže tak. Jo, a ještě jednu věc. Tady tuto torčku si vezmeme sem. A toto jsem to udělala omylem jen tak pro zajímavost. Tak. A to si dáme takhle. Vypadá to divně, ale dobrý. No a vyrobíme si meč. To mám ještě z toho, jak jsem tady vyráběla, jsem si to zapomněla poschovávat. Nebo ani nechtěla poschovávat, protože jako dřevo budeme teďka potřebovat, takže na co to schovávat, když to teďka budu potřebovat. Tak. A meč. 2. Jo, 2. Dál se bude sázet zase. To si dáme tak. A ne, to nevyjde, sakra. Bude to potřebovat ještě dřevo. Ještě to bude chtít dřevo. Tak. Dřeva tady máme miliony, takže pohoda. No. Jedno stačí. Bezva. Tady nezdružuju se dřevem. A ještě rychle. Tak. 3. Tak. Bezva. Jo. A teďka ještě rychle pro kámen. Šup dolů. No. Tady třeba. Tak. Wow. Aha, OK. A toto nezmizelo, nebo... No, dobrý. Tak. Teďka to zmizelo. Sakra. No. Tak. Zase říkám furt to tak. Vytvoříme si toto a půjdeme pro železo. Jo. Toto si schováme třeba do této truhly, semka. Za stolik to rozřazený nemám. Stejně bych chtěla tady někde vytvořit takový vchod do skladiště. Tam bych měla truhly dole. Tady toto si zatím nechám na to železo. No, spadni. Tak. Já vím, že tady někde je železo, tady je železo bezva. Asi jenom 4. To je škoda. No nic neva. Tak 4. Aspoň ty 4. Taková jeskyňka dobrá. Teda spíš blbá, zatím jsem tady toho nic moc nenašla. To jak si nechce skákat. Tak. A dám si to sem. To se může taky použít. Nevím. Tak. Toto si tu nechám. Jo. Myslím, že všechno si tu zatím nechám. Jo. Aha.
a půjdem pro potravu. Jo, to je tady to. Tak, aby to bylo. Vyrovnáme. Mně se to tak nelíbí. Já jsem na to zapomněla za kamerou. Aspoň tak. Už si to přehodím na meč. A hlavně se nesmím ztratit. Jako vždycky. Protože vždycky, když já jdu někam, tak se vždycky ztratím. U mě až skoro typické. No. Takže jenom tady takhle. Wow. To je ten kanionek, do kterého bych nerada spadla. Jako opravdu nerada. Tam je taky železo. Já viděla, že nemám ten krump. Ale jak jsem tam lezla, sakryš. Jo. Už vím asi, jak jsem tam lezla. Ale nevím. Sakra, do prčic, vodu. No, dobře, ok, tak ne vodu, zabila jsem se, nezabila, ale ubralo mě to do srdíček, které bych chtěla získat zpátky. A ta voda je jako kde? Jako jak to, že toho tolik zmizelo té vody? Která byla, jako pokud možno, a nebo to byla jiná voda a ta úplně zmizela, že? To je úplně jedno, nebudu to už řešit. Tak. Uhlí se sice hodí, ale já bych spíš radši železo. Kde jsem to železo viděla? A nebo je to jiný kanion? To je taky možný. To bude jiný, jo, to bude jiný. A u netopíry nesnáším, nevím proč, nelíbí se mně. Ale líbí se mně tady ten kanion, že má železo. A teď abych neumřela ještě, že? To by bylo blbé, protože to bych všechno železo, co bych netěžila, měla na nic. Ok, tak já to udělám takhle. Já nebudu teďka těžit, já se dostanu ven. Seženu si to. Proč to dělám takhle? Když to budu dělat. Sakra. Rukou. Tak budu dostávat kostky, že? A já chci kostky. Teda, jako i tak se mně dostane i ten. Sakra. Jak to udělám? Takhle, ať jsem aspoň trošku výš. A teďka bych se mohla zkusit dostat ven. Tady cobblestone a mohlo by to jít. Jsem docela vysoko, teďka bych nechtěla spadnout. Sakra. No a už je tam hlína, super. Jo, a strom, ok. Hele, já mám jen jeden hlad, takže já bych fakt nerada zemřela, jo? Tak, rychle. No. Kašlu na to takhle. A, what? Panenko skákala. Tak sem. A jo, a sem. No, strom blbej. Já totiž teďka umřu, jakože asi. To by bylo velmi blbé, protože u sebe právě teď mám železo. A ještě ke všemu teď nevím, kde jsem. Ok, začneme nejhorší věc, kterou kdy dělám. Jablíčko, vypadni. Ok, prosím. Dělej. Prosím. Sakra.
Do prčic. OK, jdeme do tamtoho lesa. A já to chci ztratit totiž aspoň doma, víte? To je to. Že jo, protože když bych to ztratila tam někde v háji, tak by to bylo ještě blbější. Jo, spoustu. No, šelma kočkovitá. Au. Ale já šelmu kočkovitou nechci, já chci ovce, tam mě nic nedá, že? Ale kde je ovce, bude i kráva. Určitě. Zoufale tady pobíhám po lese. Moc zábavný to není, že? Tak, slepice? Hodně slepic. Tak to mě je jedno, že jo? Já potřebuji jenom slepičí maso. A je mně úplně jedno, že jsem otrávená, ale úplně jedno. Furt už tady naděláš. Tak. Jako... Hlavní je, že už nejsem jako nějak moc hladová, že jo. A je mě fakt jedno, jestli jsem otrávená nebo ne. Proč utíkáš, že jsi se tě ani nedotkla? Teprve teď bys měla utíkat. Super. Tak. Teďka by to chtělo i tu krávu, ale já se jdu prvně vyspat. Chtělo by to lépe řečeno všelijaké neotrávené maso. A je noc a takhle to dopadá, když je noc. A já mám jen 2 životy a já se nenávidím, panenko skaková. Teda mám se ráda, hrozně se mám ráda. A vás všechny mám taky ráda, ale... Kriste, pane. Já nevím ani kam jdu. To je ten blb. Výborně, už vím kam jdu. Do prčic, tak. Světlo. Budíš světlo. Krávo, teď tam si, jo. No, od kdy se ti říká kráva, že? Tak. Sakra. Au. Pardon. Tak, super, OK. Debile. No vidíš, takhle to dopadá, když mě zabiješ. A já se oživím. Aha, jo, tak ty tady jdeš na mě taky, jo. No a máte to. A já si jdu pozbírat věci. Opět jsem umřela. Já to nějak s těma příšerkama neumím. Já je nějak přitahuju prostě. A jdu se vyspat, pokud to půjde. Jo, jde to. Super. Už tady není nic, co bychom už měli. Tak a dál tady. Toto sem třeba, nebo to si budu spíš nosit. To si dám semka. Jo, toto použiju vlastně. To použiju na meč. Tady máme tak. A jo. Jak to uděláme takhle. Blbost. Co vyvádím? Chci meč, že? Super. Zase jsem řekla super. To je hrozný. Je tu jedna věc, kterou já teďka udělám. Dřeva tu máme dost, že? Okolo. Jo, a s těmi vajíčky. Dobře ty, hej, dobře ty.
Hej, ty po mně budeš střílet, dobře ty, ale. Jako opravdu good. Tam plaveš. A já vám se nahážu nějaký slepičky. Nebo nenahážu. To je. A jo, jo. Jedno krásný kuřátko. Nezaútoč na to kuřátko. Jasný. Ani na mě! Já chráním kuře a přitom se nezajímám o sebe. Taky jsem šikovná. No jo, no, pavouku, ach jo. S tebou je trápení. Normálně s tebou je fakt trápení. Jenže víš, co já umím udělat? Toto. No a jdu dál. Takže nechám se v podstatě jo. A kde jsi? Halo, tak teďka už na mě útoč, no. Jsi tam, jo, aha. Jo, ale nevlez, jediný, co potom bych tu nevlez mě do domečku, jo? To máš za to. Tak. Zmaten si byl jak slesní včela, ale to mě nevadí. Tak. A jdu zase pro další dřevo. Tak. Hodně dřeva toho vypotřebuju. Ale tak za stolik ne. Tak. Jo. Ještě takhle. 2. Akorát to vychází. A tady to takhle taky by mohlo vyjít. Jo, mohlo. Jo. A já jdu ještě pro... Jak bych to řekla? Ještě jdu těžit. A po cestě zabiju asi toho skeletona. Nejspíš, nevím to jistě. Tak. No a jdeme. Já to říkala. Nebo po cestě zabije skeleton mě. To se uvidí. No vidíš, jsi na slunku. A plaveš pryč. Zbabělče. No, skeleton. Děkuju. Jednu věc, si tady udělám schůdky. Nechtěla bych semka teďka sletět, takže... Jo, to není ono. Tady totiž ta voda je. A teda tady ještě někde něco jiného. A to dokonce i o miniaturní kousek dál. A krávy, vy jste tady najednou teďka, jo, jako to není snad možný. Já musím prvně umřít, aby se našla kráva. OK, a já si vás tady polovím. OK. No, tady to je. Hlavně nespadni do toho ty... Jo, přesně toto. Jsem nechtěla, aby se stalo. Neřeším. Tak. Tady někde byla navíc ta díra, kterou jsem lezla. Jo. Tady je to další kráva. Pak se tam samozřejmě vydáme. Ale já prvně chci tu krávu. Kde jsi? Tady. Tak jo. Vracíme se dom, protože já to všechno neponesu. Já si nechám asi železný meč, dřevěný meč, to. Jo.
Zase nahoru. Tak. Zase skeletonísko. Já nevím, jak je tento díl dlouhý. Teď už. Ale myslím, že půjdeme do dolu a skončíme. Tyjo, já si nehlídám nějak moc ten čas, takže tak nějak, no. Tak nějak v tom mám zmatky. Super. OK, tak. Jo, a ještě toto. To si dám třeba sem. No, super. Tak. Ježíš, slepico, kuře, já nezabijím kuřata, tak běž pryč, prosím, já kuřata nezabijím. Dělej, jdi pryč. Ach jo, tak promiň teda, no. Promiň. Já pak nechtěla. Tak to si dám sem. Tak. No nic moc, no. Budu pálit po jednom, vypalovat. Jo. A vlastně já si to jídlo i vezmu sebou, protože když měla nějaký hlad, tak to jídlo bude dost dobrý, aspoň na něco. Tak a tamhle jdeme teda na železo a pak se vrátíme asi a bude konec tohoto dílu. Nevím kolikátýho, 3. Bez tak 3. Zase takový zmatek v tom nemám, tolik dílů jich nebylo. 3. No. Tak. Jo, tady to je. Já, abych tam nespadla. No. No já vím, že jsem tam jednou spadla, ale jako, kde je to, čím jsem šplhala? Čím jsem šplhala nahoru? Tady by někde mělo být takový vlastně něco vlastně, čím jsem vyšplhala. Ale kde? Ježiši, já se fakt bojím. Tam fakt nechci sletět totiž. Tak. A takhle teda. Jej. Já to dám takhle aspoň. OK. To bude trošku na další dobu. A už se zase stmívá. Ale mám zatím plno živůdků. Takže docela dobrý. Tak, rychle to zvládnem. Jenom tak narychlo. Narychlo to prolezeme dolů. Jo, a tady to už jedem. Tak, dolů. Šup. A je to. A kde to bylo? Wow, tady se svítí. Protože je tam láva. Aha, jo, OK. Je tu láva. Šikovné, něco mě napadá. U lávy. Jo. Tady by mohly být sice někde aj
Hej, ale jak to, že ty... Asi vyrobím bez tak kyblíček. Pak se semka vrátím. A už je tma. No dobře, no. Takže všechno tady v tomto dole budeme pracovat až příště. A tady tím vykopáváním se nahoru v noci vás asi nebudu zdržovat, takže to tady ukončím tady takhle v dole. A nebudu se už s vámi vracet takhle do dom. No a vlastně začnu to tady taky, akorát už budu mít s sebou jenom krum, meč a kyblík, bych řekla, a to maso. Takže tak toto asi bude, takže a ahoj a pokud se vám videjko líbilo, dejte like, pokud nemáte odběr, dejte odběr. No, ahojky a aloha!